Díl 3. Král stínů. Vidím tady něco bílého. Mohl bys být pro jednou stichá, nehrajeme si. Vidím tady něco rozbitého. Jestli sensei zná cestu ke zlaté zbrani, proč tu loď neřídí on? Už tu hodiny bezsilně bloudíme. Učitelova moudrost přesahuje tu moji. Nejmocnější techniku ve spinjitsu je možné provést jen za přítomnosti všech 4 elementů. Země, ledu, ohně a blesku. A co se stane, když se smísí? Přece tornádo stvoření. Velká moc stvořit něco z ničeho. Ne, Kai. Provede-li se to nesprávně, může to pak mít katastrofální důsledky. Katastrofální důsledky? Jasně. Já to nebyl. Byl jsem to já? Ne. Už jsme na místě. Teda, asi už tu někdo byl. Ty šurikany! Někdo nás sleduje. Tak jdeme. No tak jo. Co? Jede! No tak sensei, přidejte se! Zbývá získat ještě jednu zbraň. Musíme se vyspat. Sensei, přiznejte, že jsme jim pěkně nakopali kosti. Pojďte k nám, ukažte pár pohybů. To bych snad mohl. Třeba tento je velmi vzácný. Ale když ho neprovedete správně, nebude to mít katastrofální důsledky? Zejne, to byl vtip? Smysl pro humor? Našel si ho. Ukaž, co jsi od mámy dostal. Jo, pohleď na to hned. Jo. A otoč se. To jo. I nohou si dupni. Kaji. Co? Kaji, To byla... už musím jít. Nio, počkej. Zastav se. Proč utíkáš tak rychle? Nio, kde zase jsi? Nio? Nio! Neboj se. Jsem tady, bratře. Garmadon. Něco si zapomněl? Nemůžeš mi ublížit. Byl jsi vyhnán a uvězněn v podsvětí. A proto také ty pro mě sundáš meč ohně, chlapečku. Tak to se mýlíš. A seš si tím úplně jistý. Nio! Ale jestli ten meč nesundáš, jak jinak přetneš řetězy a zachráníš svou vzácnou sestřičku? Víš, že je to past. Dostanu se z nich sama. Tak ne, je to na těsto. Nio! Tik-tak. Tik-tak. Ninjago!
Drž se mě. Neboj, mě nikdo nikam neodláká. Ty nám neublížíš. Jsi pouhý stín. Ale i stín najde nějakou možnost. Kaji, pozor! Drž se trochu dál. U mě dál už se rozhodni. To není fér. Nebyl jsem až příliš hrubý. Bratře, jednoho si zachránil. Ale co ti ostatní 3? Ti jsou v bezpečí. Daleko z tvého dosahu, Garmadone. Tím bych si já nebyl tak jistý. A je hotovo. Všichni teď budou patřit lordu Garmadonovi. Můj bratr nesmí schromáždit všechny 4 zbraně. Držme je odděleně. Prober se, strážce hlubin! Právě ti kradou meč! Proto je nesmíš nechat uniknout! Není úniku. Vzal nám všechny možnosti. Kromě jedné. Sensei, co děláte? Ne, ty blázne! Hodlá-li tedy přenést ostatní zbraně sem, potom zase já odnesu meč ohně do podsvětí. Tuto oběť velice rád podstoupím. Ne, musím já. Byl jsem tady na vlastní pěst. Tohle nesmíte udělat. Musí být jiná možnost. Ne! Takže se uvidíme tam, bratře. Je to má vina. Sensei to dlouho sám nevydrží. Zapomeň na učitele. Co mi 2? Ke chrámu ohně kostry! Můj bratr odnesl meč ohně do podsvětí. Rychle! Spojte všechny zbraně, než bude příliš pozdě. Změna plánu. Do podsvětí! Co pak se ti to stalo se zbraní? Bezva. A co teď? Teď už rychle odsud. Ne, Jay, nejdřív si nás asi měla varovat. Jdeme! Rychleji! Musíme pohnout a rychle vstoupit do podzemí. Tamhle jsou! Přidejte! Takhle se domů nedostanem. Co se děje? Brojím! Na ně! Ninja Go! Tak jo, proto existují klíče. Hele, koule! Jay, promiň, já tě neviděl. Ahoj!
Tohle nevyšlo. Nemusíte nic říkat. Já vím. Prohráli jsme. Pokračování příště. Back to it again. Ninja, ninja,